Co natáčí? Už to natáčí. Jo. No tak co řekneme? Dobrý den. Dobrý den. Ježišmarja. Zahráme si kvarteto. Ne, je to pro kvarteto. Co děláš? Au! Tak to hoď! Jak tam sedí? Hele, počkej! Ty, nech toho! Zahrám si kvarteto na Pakoulí! Lukáši, pojď. Jdem stavět. Co? Nemám šrouby. To se to děláš! Je to teta, stop! Ježišmarja! Takže, tohle je Marek! Nech to! A muž! Jdeme natáčet dál, jdeme! Takže tohle je vlog číslo 2. Tak prosím tebe, buď ticho. Jdeme. Ještě vypnu Wi-Fi-nu. Marku, nebudeš točit. Tak jdem. Ne. Chceš hodit dom? Hele. Já? Tak včera psali. To asi ne, ty to si dojdeš, ne? Jaký je restaurant, ne? Jaký je restaurant? Máro, co tak? My jsme psali včera o Cykrovi. Nastupujte si remarkumente. Sedejte si redemente. Ty mě ani nenatočíš kameru na... Toč zvenku. Ježiš, jsem se vymáro. Na 6. Pokud budeš zástudy, kapy a 14 není. Jsem zvědavá, o který knížtek si žádnou. Mám. Ahojě. Čau. Hudbu. Moc hudbu. Jo, Lukáši, drž mač. Poticha, Marko. Košlírko. Co? Košlírko. Pust tu hudbu, mamine. Mamino. Mamino, pust hudbu. No, Ježišmarja. Já nevím, co bylo ve škole. No něco musíš jedet, ne? Ty jak to... Sakra. A. Mami, dej tam mluky z toho. No a co? A zdá. Je vole. Angličtiny, to je angličtiny. Jo, a jo, ty ne. Scania. Ne, to není Scania. To je Citroën. Ježiš, to je rychlost. A to jedeme jenom 80. No, ty tak. Natočíš nějak řídím volantem? Oh yeah! Čo? Řepka! Tohle je taky řepka! Tohle je taky řepka! Motherfucker! Řepka!
Řepka! Konec spojit! Řepka! Máme řepku! Vláknul na Já dveře. taky něco natočím. Ale natočíme jak mám kaří. Ne, Lukáši, to ne. A tohle jsou naše lesy. Vidí. Titanic. Ale od Panamec. Počkej, jak dlouho už točíme? 5 minut. Ježišmarja. Traktor, traktor, traktor! Traktor! Jede To jsme toho viděli. Jede traktor! Ježišmarja. Aby... Náš rybník. Já úplně líčím. Protože mi lezou do... Ty blbče! Co? Mám... Au. Pane Machu! Dej si čouda. A jedno cíko v tom. To je hustý, co? Tak, je to náš prasnulý. Počkej. A teď si budou složený, když budou Natoč mi ho. Dobrý den, tady to bitch! Ne, já točím. Marku, něco říkej. Jaký krávoviny. Tak jo, jdu zapnout počítač. To je krávovina? Ne, ne! Tak zapnu počítač. Tak jo. Hele, ty už máš konečně repráky, jo? Ale ty jsou na hovno. Ale hrajou aspoň. No. Děkuji bardzo. Počkej, já natočím tu Duffmanovu tu. A tohle piju já. Homrovo pivo Duffman. Uj. Happy. Můj volant. Ježiši. Marku, co čumíš? Pojď. A pak, že jsi ten skin odstranil. Jaký? No jo, odstranil. Mám tam jenom tohle. Chceš to taky odstranit? Ne, to je v pohodě. Můj volant, moje blbá klávesnice, můj hustý volant, co svítí, podívejte lidi. No, blablabla. Počkej, Lukáši, tady ten kabel odpojíme, protáhneme to zadem. To je v pohodě. To dám. Takže to tady je ošklý. Ne, mě to nevá. Ale protáhneme to. Hele, bitch. Sakra. Ale lidi, nazdar! Tohle je vlog číslo. Kolik? Blbečku. Číslo. 4. Bacha! Nebo možná 5. 4. Říkal s Lukášem, natočím vlog číslo 4. Je to vlog číslo 4. Ale to... Teď už jsem s tebou jeden točil, ale ten jsem ještě nedal na YouTube a já nevím, jestli ho tam dal. Možná, kdybych ho tam dal, tak je to vlog číslo 4 nebo 5. Pojď, a tohle je moje, Marku, pojď se podívat. Počkej. Mám hustý screenshot. Tohle mám v tom. Jo? Vidíš, hned je to lepší. A co to za... Jo, to je vlastně připojeno. Počkej, to by šlo taky připojit. Hele, ty mě budeš točit. Hele, tohle bychom taky mohli vzít zadem, protože zezadu máš USB. Počkej, já to stopnu. Ne, stop. Točíš? Ukáž na mikrovaný peníze. No počkej. Ne, dolů. Počkej, nech to.
vole, ty smrdíš ne. No. Počkej, stopni to. Stopni to. Dělej ty vole. Ty vole, proč to tak dlouho trvá? Tady by mělo říct, že to multiplayer. Tak jsou za nový safe, ne? Ale spadla nám nějak hra. Nějak nám nechce běžet, kurva jedna. Nevíme proč, ale netoč to! No, je to velmi, netoč to. Točit výuky. Takže lidi, první výuka. Orba pole. Tak tady bude řídit frajer Rukin. Podívej, jsou to hustý speciální efekty. Tak lidi, nastoupíte do traktoru a tu si popojedete. Proč ne? A lidi, než si uvidíte kapku failů, tak to kvůli tomu může můj kámoš Marek, protože mě znervozňuje točením. Že jo, Marku? To nevím. Tak. A jdeme na to. A není to vám, lidi, když máte na to ten mod takovej, třeba ten plug systém, tak vám řeknu, že to je lehký. Můžete si nastavit třeba, že můžete to používat třeba jako nějak. Ty módy jsou na to fakt užiteční, že jo, Máro? No jsou. Jo. Protože tam máš takový na to ten pluhový systém přece, to máš na to, že když zajedeš přece do té dráhy takhle, tak se ti u nějakého modu se ti tam to najede. Tak. Kolik už to je minut? 12. Říct třeba, jak taky řídím, ne? No nic, s tím už asi budeme končit, protože to má 12 minut. A to asi už stačí, protože mám jenom normální licenci YouTubečka zadarmo, takže čautě.